Myslím, že cokoliv do té hry přidaje, tak lidi najdou způsob, jak to využít v to, aby pomocí toho byl toxic. Přidali dobrý pingy, já jsem si úplně říkal, ne, že ten háčkový ping je dobrý, protože actually někomu pingneš, ať prostě nabejtí toho enemy lanera a ty to pak ganknéš. A ještě než to vůbec do té hry dali, tak jsem si říkal, že to bude úplně nejlepší ping pro junglery, ne? No, taky že je, vole. Taky že je úplně nejlepší v uvozovkách, protože ho všichni spamujou na ty junglery, že jo? A třeba když hraju tady ten top, kolik, 40-50 her v řadě, jako vůbec nemám problém s tím mít onutovaný chat, vůbec, jako nikdy. A jak máš v jungle, tak každou hru, prostě každou hru. Tak jako stejně, oni cokoliv přidají, tak stejně to vole využijou toxickým způsobem lidi, že jo. Co chceš dělat? Na suse možná, ne? Zkusíme na suse jednu hru? Mohlo být blbůzdorný těm degenům. Kámo, oni prostě píknou 3 solo lanery a Jhina a Vayne. A ani jeden z nich není na tom topu. Je to Vayne. Prostě ježíši. Ježíši Kriste, a já mám prostě resist runy, ty vole. Já to miluju. Can we swap? Jako Z, já si taky trochu na kraji výdli, když nemám žádný armor, ale lepší než Vayne. Oni teďka zavedli to, že když dostaneš ban, ne? Takže dostaneš jakoby trest, že 5 her musíš odehrát normálku nebo co, až pak tě to pustí do rankedu, že? Mi tady někdo psal teďka někdy. To je docela zajímavý, no. Zdá se mi to jako zajímavý řešení pro to, aby lidi nebyli toxic pak. Příště si rozmyslíš, že si budeš psát sračky, když víš, že po té hře budeš muset odehrát 6 normálek, kámo. Oj, oj, oj. Co je u tohle, kámo? Jsem slabý, já nemůžu. I'm too weak. Dobré brosky. Ten sustain toho čempa je hustá věc. Na midu máš podle mě možná i větší šanci se jako nastakovat než na topu, no. Ti to paří, že tak strestají, vole. A jako ten Z tě prostě nemá jak zabít, no. Se přesustainíš, more. Máš Doran Shield, máš Second Wind, máš Fleet, máš Kvčka, healuješ se jak čůrák, no. Víš jako, chápu, no, proč, jako mi daří to nemá jak zabít toho čempa, podle mě, no. To stejný sustain. Se něm vylámou zuby. Když ti něco hrozí, vole, tak zapneš Rko a jsi v chillu, no. Že má Včko, no, hele. Co mám dělat, kámo, vidíš mi manu? Tak já budu dát Včko teda. Kolo. Kdyby tam nebyla ta plenta v tom rivru, kámo, tak bych tam nic neudělal. Protože jsem neměl manu ani na, prostě na kvé, vole. Taková je realita. Pěkně si ho zabil jako bota, ahahaha, nemal cancu? Cancu? To zní zajímavé, no. Jo, kámo, máš pravdu, no. Nemal cancu. Pra podivnosti nočního chatu, no. Jako ten mít fakt jakože... Pro toho nasuse je jako dobré, no. Máš, je to krátká linka, takže tady nemusíš jako jak na tom topu trpět, že jo, když je prostě na té dlouhé lajně, vole, může někdo vyhantit, zabít. Když si to tady freeznout u turety a prostě si farmit, to na topu zase tak lehký není, jako si to freeznout v té tavry. Třeba Z vůbec nic neudělá proti mě. Prostě já to přehýluju, vole. Tady byl Herald, ha? To jsem přehnal. Nevadí, přehýlím to, dívej. Už mám hodně HPček zpátky. Hlavně si rychle zpátky na line. To je jako na mě doběhneš rychlejš, jo. Než na top. To ani nevím ještě. Asi jo. Pak dává to smysl, když ten top je takový další, že jo. Ale ty vole. Píči, vole. Píči,
Ne. To kam až se vrátil, kámo. Už jsem ho měl kvečkem, ne? Si můžu, kámo, dovolovat tak jako prase a stejně přeživu, no. Dobráko. Prečo si neaktivoval ultimátnu schopnost? Čo to máš za cudný skin? To si prepiskol. Jo, chápu. A dál? Kraj, bytlík, já mám 460 staků, ne? Dobré, dal cleanse. Já mám 460 staků za 16 minut, ty vole. To je hustý, co já, kámo, to na to vůbec neměl nikdy, podle mě skoro. Mám tyhle ty itemy už v 17. minutě a k tomu skoro 500 staků. Ty vole. Jdem do nich, brácho, a je nabejtím, jo. Oni přijdou. No pojď. Pojď, bum. A je to game over jako už 18 minut asi, no. Co dělá, vole? Nechci jako zabít turretou, jo? Jako chtěl udělat tohle. Příjemnej, že? Třeba se prohýlovat trošku? Jsi magore. Ojojo, new diamond. Jdu na něj. Já jsem musel staknout. Vayna dostala double na attack speed ode mě i od Malphite'a. To je hodně nepříjemný pak, no, když nemůže na něj to tak podle mě třeba. Jo, jako Malphite a i na sus oba dávají debuff jak jako na to, na moment speed, tak i attack speed, že? Myslím, že můžu být greedy, ale mám vzít tady ten Tavra. Ty vole. To je drsný. Cleanse než si slow. Jo. Tady má slow, pojď. Pojď, prosím. Ach, já jsem moc asi, no. Ok, má to Caitlyn aspoň. Už si z toho děláme zábavu docela, no. Ne, že ne. 650 staků, no hej, to je fakt jako midlane, na co říkám, ti vole staků je líp než na topu, no. Zase jako campel než jako, neříkám, že. Ty se zastav, prosím tě, jo. Tím, co já beru Tavr. Tři kvěčka, no. Tím se prostě boje, no. Tím se nejdou, kámo. Chceš jít? Nechceš, řekl bych. To je tak kucí, jo? Malphite přiletěl. Ty magore. No, 800 staků, ty vole. 25. minutě nebo kolikátý, vole? To je jako hustý, no. Cí, vole, Jiří. Ok, no, dvě LPčka od Emeraldu 1. Druhý největší damage, první dal Malphite, to AP. Plus 17, stanem hledat plus 19, třeba teď dostanu minus 29, no. Tohle určitě dostává plus 19, minus 29. Teď ještě plus 17, ne, no. Jo, to je mega dobrý, Jirko. Ale 24 minut a 800 staků, no. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.